tohle je náš hotel Geriatry v Ubudu. Do pokoje jsme přišli tady po těch schodech, je to až ve 2. patře. To všechno je naše celé patro. Tady budeme snídat. Takový je tady krásný výhled. Tady můžeme si zacvičit jogu, odpočinout si. A tady máme dveře. A co pak se za nima skrývá? Tak a vstoupíme do pokoje. Tady nás přivítali krásné kytičky, Afrikány. Tak to tady vypadá, takový indický styl. Župánky, všechno tady máme, vodu, skleničky na víno, super. A co pak je tady? Tak to se podíváme. Jo, máme venkovní koupelnu. Super. Paráda. No. Pěkný ubytko. Svítí sluníčko.